Konec školního roku prožívají zvláště žáci 9. tříd, kterým oficiálně končí povinná školní docházka. Pro žáky 9. tříd Bolaticích bylo zorganizováno slavnostní odpoledne v místním kulturním domě. Oficiálně končí 42 žáků 9. tříd. Mají to vlastně poslední den, kdy dostanou vysvědčení. V programu vystoupili jejich mladší kolegové, kteří jim popřáli kytičkou písní a básní mnoho úspěchů v dalším studijním životě. Při této příležitosti bylo žákům rozdáno mnoho pochval. Ti nejúspěšnější dostanou i pochvaly, pochvalu třídních učitelek, pochvalu ředitelky školy a dokonce máme jednoho šikovného žáčka, který dostane i pochvalu pana starosty. Budoucí středoškoláci ale slavnostně převzali také poslední vysvědčení ze základní školy v Bolaticích. Přišli se s nimi samozřejmě rozloučit prvňáčci, to už je tady takový krásný zvyk, že na začátku školního roku deváťáci vítají prvňáčky, vedou je do třídy, no a na konci školního roku pak jim to prvňáčci oplácejí a loučí se s nimi písničkou a pěkným přáním. Této události se zúčastnili také rodiče žáků, kteří je podporovali po celou dobu jejich školní docházky. Moc bych jim popřál, aby na základní školu Bolatice vzpomínali vždycky v dobrém, aby v dobrém vzpomínali na své učitele, na své spolužáky, aby přátelství, které navázali ve škole, aby jim vydržela co nejdéle, no a aby v životě se jim splnilo to, co si přejí, aby se stali tím, čím chtějí být, no a aby měli alespoň takové úspěchy jako v základní škole a aby byli takovými slušnými lidmi a vstřícnými jako dosud. Já bych jim popřála, ať prostě se jim v životě daří, ať mají úspěch, protože já si myslím, že všichni by chtěli být úspěšnými lidmi, získat si nějaké to postavení ve společnosti. No a oni předpoklady na to mají, já doufám, že jsme je tedy připravili dobře k tomu, aby životem procházeli úspěšně, potřebují k tomu samozřejmě hodně, hodně štěstí. Z Bolatic Markéta Aníková.